Oj, oj. Tady vás tady Peťa Pai u dalšího skvělého úplně že reakčního videa. Dneska se společně podíváme na legendu, která mega dlouho, fakt jako mega dlouho královala nejsledovanějším videem na mém kanále, a to je naše hrdinka Maruška Lulusila. A vzhledem k tomu, že jsme Marušku vytáhli zpět z mrtvých, opět jsme ji přinesli k nám na kanál, si myslím, že by si tohle skvělý video mohlo zasloužit 4036 lajků. Prosím, škr, pr, hr. Vím, že pod minulý video mi spousta z vás psalo, že Maruška to měla v životě fakt těžký, Petře. A ty tady jí takhle buzeruješ, nechýbej ty necito! Ale bohužel, za minulý rok na Marušku vyplynulo tolik věcí, že spoustu svých hrozně smutných, srdcerivných a hrozně jako drásajících, že vás to rozevere zevnit, že PERA! Že jste úplně prázdný, si prostě vymyslela jenom proto, aby s ní lidi soucítili. Aby prostě, soucit je totiž nejlepší, když můžete... Já jsem to v životě neměl těžký, teda měl těžký, když mi bylo... 13, tak mi táta nechtěl koupit auto na dálkový ovládání. A teď mi dejte o dvě kundy. Takže to je relativně prej funkční metoda. A já jsem si řekl, hej, když je to teda celý fuga zino, už je o tom spousta videí, jo, běžte se podívat, napište si Lulusila do YouTube, ono vám to vyjede, všechny ty expose videa na ní. Dneska se společně podíváme na video s názvem Joška mi půjčil jeho benzínovou koloběžku. Pičo, závodnice Maruška. Takže vy se pohodlně usaďte, zčilujte si cecičky, jakože hr, jakože mňu. A pustíme se do toho, ladies. Vítejte u tady toho vlogu, užijte si to, protože je to speciální vlog. My si to určitě užijeme. Já si myslím, že my si tvoje video, Maruško, Máří, Magdalénko, krásně užijeme a budeme úplně, že... Který bude moderovat Joška. Joška. A uvidíte, co já budu provádět, možná... Jak je úplně šťastná, ne? Že pe... Projedu se na elektrický koloběžce, jakože vr. To je kurva geniální. Ku, možná taky ne, takže já už předávám slovo Joškovi a jdu se připravit. Běž, Maruška jde zkusat koloběžku. Závodnice, ty píčo. Tak uvidíme, či bude mít kolena celé. Takže já už jdu na to. No, běž pozrite na to. Se ještě tu na ten asfalt. No. Komentátor, ne, ty pičo. Natáhne se tu jak žaba. Kde nějaký komentátor, nějaký televize velký. Jak se zasmál. No. Budou faily teda, takže se máte na co těšit. Takže tak, no, jdeme tak na to. Jeden to nastartovat. Já vám ukážu Jošku, teď jak zamávej jim. Ahoj. Jošku úplně nadšenej, ne? Ahoj. Dejte mi follow na Insta, že mi tam pak firmy posílají dobroty. Jo, jinak můj Instagram dole v popisku, jo? Už chci těch skurvených 100 000, tak mi tam dejte follow. Děkuju. Já vám ukážu, Jošku, jak mi to bude startit. Behind the scenes by Maruška, ale cením, že tam má málo reklam. Tak, už mi to připravuje a já už teda půjdu na to, takže to bude sranda. No to bude, no. No. Se mi hrozně líbí, jak v tom hlase prostě slyšíte, jakou má radost, ne? Že se jde prostě projet na kolobrně. Oj. Tak jeď, holka. Fast as fuck boy. Já myslím, že docela jej to jde. Jo, je šikovná bráško. Jo. I'm fast as fuck, boy! Ahoj! Pojď, Máří. A je pryč. Já Jdeme. Mám jen strach, že by ju mě prelomila na pouty. Joško ví, ty píčo, Joško ví, že Maruška je trošičku vysokotonážní. Tak Joško to musel zkomentovat, píčo. Já doufám, že mi ji nerozlomí na půlku. Pojď, a je v piči, a je pryč. Ten naposled. Co jsme kdy Marušku viděli. Umí to, umí. Je šikovná, Joško. Je šikovná. Vrrr. Maruška jede jakože vr závodnice, že Schumacher hadr. Ještě žiju. Ještě žiju, ty píč.
taky docela náser, ty vole, jako psychicky. Ale co já bych pro vás neudělal? A pro chechtáky, cheche. Bude dělat něco jiného než kroužit. No, pre ňu je ta koloběžka dost. Tak ano, ona potřebuje na takých aspoň 130 kg. Ten týpek, on je to snad její přítel, co jsem pochopil, je skurvenej savage. Toho týpka na mé miluju, na mého miluju. Můj nejoblíbenější nový youtuber a to ani nemá kanál. Dobrý je, že ji ani nemusím urážet, on ji uráží ten týpek v tom videu, takže já jsem čistý. Žádný trestní oznámení, dík. Jde jej to, jde, krásně. Je šikovná, no, brácho. A zase je v piči. Nádherně jezdí. A prostě je šťastná, viď? To je hlavní, ty vole, že prostě je spokojená, je šťastná z toho, jak jezdí, jakože vr. A už aj pridává, už aj rychlejší. Píče. Dobrý. Rychlovka. Dobrý. Jinak legíny zajebal, on má legíny 10 z 10. Pirát, ty píčo. Hlavně, že týpek je napůl slepej asi. Vím si, vemte si úplně ten pocit, ne, že Maruška úplně, mám nejlepšího přítele, on mě miluje, jakože spin. A pak edituje to video a on tam do ní jede, že je prostě skrmená. Ale tak co, víš co, jaký si to uděláš, takový to máš. Že se ani natáhne tam, jak žába. Jak žába, nech ti nejebe. No, ten moc. No už tam kvrdlala, že spadne, ne, že úplně. Úplně top 10 best elektrická benzínová koloběžka fails. Úplně by to dost, úplně by prošla do té kompilace. Nepridávaj. Ještě dávaj. Ještě dávaj, jeď Maruška. To poslala do toho autobusu, ne, že jakože bum. Na mě svědí koleno, jak na to video koukám. No, docela jej to jde. Je šikovná, Jožíku. A je pryč. A je fuč. Jakože fr. Maruška zmizela jakože fr. Jako ptáček odletěl. Já myslím, že se tam natáhla. No, nevím, úplně moc jí nedůvěřuje, týpek. Mně sere, že ta Maruška nebolí, ona je hrozně vtipná, když mluví. Normálně z něj pirát svět. Pirát celnic, no to víš, že jo, ty vole. Hele, úplně bych se bál, že mě přejede. Ale asi tak, hele, lidi, napište mi do komentu, jestli neznáte nějakou firmu, co prodává benzínový koloběžky a byl by ochotný mi jednu dát za reklamu. Bych udělal mé parodii na Marušku, že catch me outside, how's about that? Tak jestli náhodou nemáte kontakt na někoho, kdo prodává benzínový koloběžky, pokud jo, tak mi dejte vědět, dát se jim ozvu a dohodneme se, jakože čink čink. No, teraz už z té koloběžky nedostaneme. No má k ní přirostla, ty pičo. Zapustila kořeny, Maruška. Bude jazdit, až kým mě bude prázdná nádrž. Tak ono s takovou zátěží ta nádrž bude prázdná docela rychle. Buď dobrý. Jo, ono jsem trval na full screen. Tak moc Marušky nechce, abych si trval na full screen. Pomaly. Mě baví ty komentáře toho Jošky. Jošku je genius. To ten zareaguje za mě, frajer, prostě. Vůbec si to ještě jednou. Hybaj! Se pak půjdu podívat, kolik stojí benzínová koloběžka. Proč je to nutně potřeba, abych nemusel chodit pěšky na nákup. Já jsem brain dead z tohohle videa. Normálně si oblíbila moju koloběžku. No, tak do práce budeš muset pěšky. Pokoj. Myslím, bych si to hrozně kinkla, když jede do zatáčky, že... Hele, budem tak mluvit. Tak komentoval jsi to? Jasné. Budu ještě. Mně se líbí, jak je šťastná, ale ona má takový upíří zuby, že? Prostě rozežraný od pika, no, nebo já nevím, co dělala, že prostě nemá tady ty prostřední zuby, ani tyhle zuby, takový upír. Vím, že to mají hodně lidi, když jako hodně kouřej piko přes plechovku nebo přes to, tak jim to zjebe zuby, ale nevím, co prováděla ona, čím se bavila, když byla mladá, možná čárovala s Logikem, jakože... No, až kdy mě bude prázdná nádrž, ne? Ještě jednou. No, tak dále. Jo, je. Šiš ty kroksíčky, to je bezpečná obuv. To je bezpečná obuv na koloběžku, ale benzínovou, jest to furt pletu, je prostě Crocs. Ne, ty Crocsy nejsou bezpečné ani na nákup, vole. Příště buď připravená. A je v piči, zase. Tak co, jak? Úplně super, aby posudte, jak mi to šlo. No byla si moc šikovná si byla, Maruško, moc. Pojď Jožka, ukáž. Teď se vám předvede Jožka. Jožka závodník do piče, Maruška závodnice a Jožka závodník. Tu a to má zvuk. Tento mý parádně teda, jde mu to, to mi jo? Je! Tak co, dobrý? Paráda, jsem nadšená. To jsme rádi. Super. No tak co, Maruš, jak se ti to... Taky vypadá, že je úplně mrtvá zevnitř ta holka, ale tak možná se mi to jenom zdá. By bylo. Úplně super a já jsem strašně moc vděčná a moc ti děkuju, že jsi mi to putil a třeba občas, jestli mi dovolíš...
To je úplně jako když ti někdo něco dá a máma ti řekne, tak co se říká Petříku, co se říká Karlíku, tak tady týpek zapnul kameru a co se říká Maruško? Děkuju moc, že jsi mi to půjčil. Tak jo, mějte se moc fajn, doufám, že jste si to video užili, já... Moje masterpiece, Maruško, já jsem si to video užil jako dlouhou dobu nic, ty. Já jsem si to užila strašně moc. To jsme rádi. Tak jo, mějte se, pampala, papa. Pampala, papa. Já se jdu schválně podívat, kolik stojí benzín. Hele, není to zas tak drahý. Takže, firmo, electricstar.cz, jestli chcete spolupracovat se mnou, jo, tak mi hitněte dole do e-mailu, že akapetia@gmail.com, jo, a pošlete mi vaší nejúžasnější benzínovou koloběžku pro tlusťochy, ať mi to jede víc než Marušce a můžu úplně, že jakože jezdit. To bude pro tohle video úplně všechno, pokud se vám líbilo, dejte ten like, prosím. Prosím! A mějte se a pam, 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 p